Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa, ve kterém bych vám chtěl ukázat, jak si nastavit golema, jak si nastavit buffy a jak si nastavit bony. Bony jdou nastavit dvěma způsoby, oba si je ukážeme. Ukážu vám to ve speciální tréninkové aréně, která se nachází v LA, neboli Lions Arch, která je v aerodromu. Tak, jakmile budeme ve speciální aréně, dojdeme k této konzoli a zde ji aktivujeme. Klikneme na Adjust Self a nastavíme si nejprve bony. Bony můžeme nastavit, jak už jsem říkal, dvěma způsoby. Buď si dáme All of Them, což nám to nastaví úplně všechno. Tohle doporučuji pro začátečníky, co se teprve rotaci učí. A nebo jde to ještě tímto způsobem, že najedeme na Offensive, tam si vybereme Might, ten si nastakujeme na 25 staků. Jo, ještě jsem zapomněl Fury. Tak. Vrátím se zpátky, najedeme na Utility a tam si vlastně vybereme úplně všechno. Tak, to udělám. Vrátíme se zpátky, ještě jednou. A teď si musíme nastavit buffy, který budeme dostávat vlastně od našich spoluhráčů. Nebo bychom měli dostávat. Takže tam si nastavíme Rangera. Od Rangera si vybereme Frost Spirit, Sun Spirit a Spottera. Vrátíme se zpátky a nastavíme si Warriora. U Warriora si vezmeme Banner of Strange, Banner of Discipline a Empower Alice. Můžeme vidět. Tak. Teď si nastavíme golema. Opět půjdeme ke konzoli, aktivujeme ji a dáme Spawn and Golem. Tak a tady si nastavujeme vlastně hitboxy toho golema. Co je to hitbox? Hned vám to ukážu. Tak. Nedal jsem spamnout, to se vám omlouvám. Tak, hitbox je vlastně toto červené okolo golema a znamená to vlastně, kdy ten golem dostává od vás atak. Jo? Takže když mám malý hitbox, tak já se k němu musím přiblížit co nejvíce. Ale ve finále se vlastně nejvíce se vlastně nastavuje, když to zruším, tak se large se nastavuje. Vlastně to znamená malý hitbox, střední hitbox a velký hitbox. Ano, já si nastavím střední. Nastavím si 4 miliony životů, míň se nevyplatí dávat, protože vlastně ten fight je strašně krátký a vy potřebujete vědět, jak dlouho udržíte vlastně stabilní damage a žádný z bossů z raidů nemá 1 milion životů. Ano, proto se nastavuje vlastně 4 miliony, anebo pokud chcete tu rotaci dělat dlouho, tak si nastavíte víc. Takže já si nastavím 4 miliony, přidáme mu nějaké kondice, tam dáme the condition a nastavíme vlastně všechny, takže dáme all of them. Tak a teď si spavneme golema. Vidíme, golem je tady. Tak a rotace na Tifa by měla vypadat asi takto. Vlastně tady máte dodge, jo.
který jsou, vlastně tohle je dodge bar, který je rozdělený na 3. My, když vlastně chceme první burst, vlastně první nejvyšší damage, aby jsme vytočili, tak u Thiefa se to dělá takto. Nejsem odborník na Thiefa, jen vám ukážu, jak to umím já, a vlastně pak pod videem vám nechám odkaz, kde vlastně si najdete, nebo můžete nastavit i build. Jo, ale rotace by měla vypadat asi takto. Vlastně 2x dodgenem, počkáme chvilku, ještě jednou dodgenem, odpálíme heal, speciální skill, dodgenem, zmáčkneme Assassin Signet, vlastně, zmáčkneme Fist Fury, pardon, a už hitujeme toho Golema. Tohle se musí stát vlastně strašně rychle. A vy tím, jak máte tyhle dodge, vlastně, tak ho nikdy ten bar nenecháte dojet až do konce. Vždycky jenom na ten jeden dodge. Ano. Tady, jak máme speciální skill, vlastně, tak ten u Daredevila musíte, nebo nemusíte, záleží, jak se domluvíte s komandérem, nebo co je potřeba, tak ten se mění ještě za Basilisk Venom. Když si dáte Basilisk Venom, tak vlastně je to určitá forma CC, silného CC. Jo, takže pokud potřebujete CC, tak si tam musíte dát tohle, ale jak říkám, to je pokaždé, když na domluvě s komandérem. OK. Tak. A teď bychom si mohli vlastně ukázat, jak by ta rotace měla zhruba vypadat. Určitě nevytočím benchmark, ale něco tam zkusíme dát. Ukážu vám to bez jídla a pak si to ukážeme vlastně i s jídlem, který vám vlastně zvyšuje vaše staty, což je vlastně tady to. Jo. A doporučuji mít jídlo s sebou, protože jídlo vám zvýší damage, já nevím, asi o 2 až 3 tisíce. Ano, takže jdeme na to. Uvidíme, jak se nám ta rotace povede, nepovede. Tak. Ještě jsem vám zapomněl říct, že vlastně s Thiefem musíte stát buď z boku, a nebo ze zadu toho enemáka, co hitujete, protože Thief má pak ještě větší damage. Jo, ze předu nemáte takový damage, jaký byste vlastně mohli mít. Vlastně pak to jedete, ve finále to jedete jakoby všechno na cooldown. No. Vlastně jak já vám nechám pod videem odkaz na tu stránku, tak tam je i ukázaná rotace, jak by opravdu měla vypadat. Ale chce to trénovat, není to nic jednoduché. Takže asi takhle. Tak já si to zruším. Damage jsem měl něco kolem 28, vytáhl bych to ještě asi na 29. Protože už jsem to zkoušel předtím, bez jídla. Takže zhruba vím, kolik tam vytočím a ukážeme si teď to síle. Takže vlastně já si zruším znovu se dám.
speciální jídlo. Tak. Jdeme na to. No, vidíte, damage s tím jídlem úplně jiné, než bez toho jídla. Tak to bylo potom. Tak, damage není jako je bench je někde okolo 34k, já mám 31,5, ale vlastně do raidu je to, myslím si, že dostačující a hlavně v raidech. Bench si myslím, dle mého názoru nikdy nevytočíte, protože boss má určité mechaniky a nebudete schopný to prostě tu rotaci tak nějak úplně dodržet, jako tady je Velemoj, který jenom stojí a je statický. A jaká je vlastně rotace, ještě bych vám chtěl říct, jaká je vlastně rotace na Bone Daredevila, a ta je v podstatě úplně stejná jako na Power Daredevila, jenom se liší v tom, že vlastně vy jedete na cooldown tady F2, já to mám nominované, ale normálně si myslím, že tam je F2, to jedete na cooldown a vlastně na F3, pokud to říkám správně, tak se vám bude objevovat Detonate Plasma, je to taková modrá ikonka a vlastně to budete vy dávat buffy svým spoluhráčům a jedete to v podstatě na cooldown. Nevytočíte takovýhle damage jako s powerem, ale ten Daredevil nebo Bone Daredevil je vlastně taky potřeba. Není na všechny bosse, abych pravdu řekl, ale pokud budete chtít umět, tak vlastně pokud se naučíte rotaci na Power Daredevila, tak máte vlastně vyhráno. Jo? To by bylo asi z mé strany úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište něco do komentářů, co by se mohlo zlepšit nebo tak. Jak říkám, je to mé úplně
první video, takže nějaký ty záseky, mluvení a takový, ty tam jsou určitě. Pokud vás něco zajímalo, tak taky napište do komentářů. Můžete se podívat na můj Twitch kanál, můžete se připojit na Discord, všechno bude vlastně pod videem. A já vám moc krát děkuji. Jo, vlastně ještě na závěr, ještě ne. Pokud budete mít zájem, tak vám můžu ještě ukázat rotaci na kondy Soulbeasta, která je úplně easy. Opravdu na tom není nic těžkého. Ukážu vám to vlastně s Exo Armorem a kolik se na té klase dá vytočit téměř max, co já z ní dokážu dostat. Nebudete muset nic swapovat, prostě je to opravdu ale jenom pro začátečníky, kteří vlastně nemají možnost mít třeba kondy klasu, jako je Revenant nebo Fireband. Myslím, že ten se jede taky kondy. A tak ty rotace jsou tam dost těžké, tak než se naučíte, tak vlastně vám můžu ukázat alternativu na toho kondy Soulbeasta. Pokud máte zájem, napište a já to pro vás velice rád natočím. Tak jo, mějte se hezky, ať se vám tam daří. Čau.